tak právě se snažila vždycky válcovat tu frontu. A je vidět, že ruským vojákům se daří přece jenom trošičku Rakušany dostat do úzkých. A těm lidským vlnám ani silné, velmi dobře vycvičené, vybavené rakouské a německé pluky nedokázaly úplně odolat, takže můžeme sledovat situaci, kdy se skutečně Rusům podařilo Rakušany a Němce ze statku vyhnat, takže minimálně částečně zahrát je na ústup, zatlačit je do původních pozic a ruské jednotky opět obsazují ty pozice, ze kterých byly před nějakou krátkou chvíli vytlačení. Další vlnu, která tady blíže k nám, se snaží Rakušany vyhnat. Můžeme vidět kozácké jednotky, které stasenými šablemi útočí a rozhání rakouskou pěchotu a zahánějí na útěk. Myslím si, že to je něco, co opravdu není. Ani v Blažějově, kde se tomu věnuje, to intenzivní vědění pokaždé. Takže uvidíme si to. A statek je v tomto okamžiku znovu rukou vojáků cara Mikuláše, cara Nikolaje. A jak jsem říkal, fronta v Haliči byla úplně statická, tak jako na západní frontě. V Haliči skutečně docházelo k přelévání fronty z jedné strany na druhou. My to tady teď v malém, velice malém mikroskopickém formátu můžeme vidět. Skutečně prostě válka na východní frontě nebyla tak staticky zákopová, jak se nám snaží, nebo jak mohli si myslet z obrazu, který nás prostě západní historici. Takže na východě opravdu se bojovalo poměrně pohyblivěji. My tady bojujeme na šířce několika 10 metrů maximálně. Pravda je, že dokonce Haličská fronta nebo celá východní fronta se v průběhu první světové války hýbala na vzdálenosti několika desítek a někdy i stovek kilometrů. Takže je to opravdu ukázka v malém toho, co se tam bylo tenkrát ve velkém. Nicméně ani rakouský velitel se nehodlal smířit s tím, že byl ze statku vytlačen a opět zvedá se, může, ačkoliv můžeme vidět, že ztráty rakouské určitě nebyly malé, leží tam spousta mrtvých na tom bojišti, tak přesto se Rakušané opět posílení, vidíte, že ačkoliv mají spoustu padlých, tak jejich řady nejsou slabší, jejich v podstatě pořád stejně hustě, takže mimo se rakouským velitelům podařilo přivést do zákopu další a další posily. Mužů, ať už z Rakouska, z Čech, z Uher, ze Slovenska, z Haliče, dokonce ze severní Itálie, z některých jugoslávských zemí, Chorvatska, Slovinska, z Bosny, všechno byli vojáci, kteří bojovali za rakouského císaře. Rumuni byli součástí, nebo rumunská národnost se vyskytovala mezi rakousko-ruskými vojáky, takže podařilo se rakouským velitelům přivést na bojiště další a další muže a ti opět útočí, nechtějí se smířit se ztrátou dobité pozice a opět se budou snažit vojáky.